Šauky mňouky na zero lidi, zdravím vás i na det a vítám vás u 39. dílu z mého seriálu Moje komické příhody, jak došlo na rohlíkovou kalamitu, to je spíš jinak, jak jsem zavinila rohlíkovou kalamitu, přece se ty rohlíky sami jen tak nerozhodli, že tady začnou vyskakovat z plechu či co nebo co. Sice jsem jako původně bych natáčela Fantasma, kdyby byl prostě školní týden. Takhle, jak je člověk hotový, už jsou makání v té práci, z toho stávání v půl pátý, o tom ani nemluvně. Nemluvě. A hlavně, že jsem si říkala, neřekni nemluvně. Tak by mě ta hra ještě víc vynervovala, takže stačí jenom takhle se pobavit na pár minutek, než se nervovat při půl hodině, že ano. A tuto celá historka, ta příhoda vlastně, je stará jenom pár hodin. Takže teďko si dokonce můžu dovolit použít to přirovnání, že je to prostě jak čerstvě upečený chleba, když se to taky stalo na odborném pekařském výcviku. Celý tuto. Jo, kdybych asi takhle, kdybych bejvala, teda co pa já, asi takhle, kdyby mě bejvala mistrová nevylosovala, teda nenapsala na expedici, zase, nic by si nestalo. Já sám nevím, jak se to stalo, vždycky všechny expedice v cajku, možná menší zmatek s propočtem, ale že by mi měli spadnout rohlíky, to se jako fakt nikdy nestalo. Tak tam prostě odklepávám ten plech do té bedínky, no. A najednou prostě mi je prostě nějak spadly dva rohlíky, nebo nějakých prostě pár, jako nebylo jich moc. Protože jako nějak mi asi povolili ruce, nebo já fakt nevím pořádně sama, i když je to taková krátká doba, fakt pořádně nevím, jak se to stalo. To jsou někdy takové věci mezi nebem a zemí, že člověk pořádně neví, jak tomu došlo. Jak mě v ozovka zakousnul, když si takový upír, říkám, někdo možná ví, jak mě to tady skříplo. Jak jsem to už jednou říkala, a kdo ne, no tak to prostě neví, prostě se to tam po druhé jízdě na horské dráze objevilo, toho pryč, tady jde o ty rohlíky, jak se to vlastně stalo. No. A pak jsem tam, a já takhle, pane bože, já úplně začala se proklínat pomálu. Nejdřív, no, to bylo v pohodě ještě, dva rohlíky, jenom, že já blbec, jak se to pak nějak už začalo samo blbě dít, já jsem totiž chtěla tak asi podložit plech, sebrat rohlíky, jedeme dál, nic se nějak extra nestalo. Jenomže, já jsem to tam na tu bedinku tak blbě dal, že jsem prostě to, ten plech celý převrnul, celý na zem prostě. Rohlíky tam pomalu zase zbyly, jenom dva, než ty, co spadly, úplně v obráci. A já do krdele, prostě to nebylo možné. Já si říkám, co se to dneska zase děje. Říkám, jak je to zajímavý, že jakmile já začnu chodit do práce, už se komický příhody dějou zkrátka sami. To tady zítra ještě něco budete mít. A kdo ví, možná se mi ještě povede nějaká příhoda. No, nějaká by se povedla. A to si nechávám až na konec školy. A ne tuto roku, ale až toho třetího roku. Takže to se pak taky něco pobavíte. A nebudu to muset nějak sestřihat. Takže, no, neříkám o tom až pozic, no. A pak úplně takhle jsem koukla do toho stropu, spráskla ruce nad sebou, že to není vůbec prostě možný. Říkám, to byla prostě řetězová reakce, jak to spadlo. Prej sbírám, prej hlavně sbírej rychle. A říkám, takhle sbírám. A já takový, to jsem si říkala, já jako ze země. No, přece nepřijdou rohlíky na zmar. A pak to, já už takový to popoukneme to a nic. To mi připomíná k někomu, ne mě, to kdyby to bylo mě, tak řekla bych, že by se to stalo mě. I když mi se to vlastně taky stalo, že prostě takhle něco mi spadlo. Já takhle koukám, jestli někdo nefouká. Ne, nefouká, nekouká. Tak jsem to vofouká a jel se dál. No, nebyla ta zem špinavá, takže jako dobrý. Neválel se tam nějaký konský, já nevím co, nějaký kobinec, kde byste tam vzal vůbec, proč se pána ne. No, já to ještě vtímnější, než to bylo. Ale prostě říkám, nemožný. Když si mi spadly plechy a teď mi spadly ještě rohlíky ke všemu. Takže taková menší rohlíková kalamita z toho byla. A zase si tak nic moc nestalo, ale jak jsem se prostě proklínala úplně, jak to spadlo prostě. Říkám, pak se člověk zase uklíní a aspoň si posvěží den. Když to pak další díl takhle vznikne. Ty kráslo, 39. díl. To jsem si vůbec tenkrát u toho čtvrtého dílu nemyslela, že se to takhle rozjede prostě.
Ale stále ještě nekončíme, pořád jedeme dál. Zítra se určitě nasmějete už hned v začátku. Fakt určitě se potřebujete smíchy už jenom z toho názvu. A to by bylo pro tu ten 39. díl z mého seriálu Moje komické příhody tak všechno. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.